Dámy a pánové, dovolte, abych přivítal naše velevážené hosty a tími jsou vámi určitě známý pan Jaroslav Dušek a Mnislav Zelený Atapana. Dobrý večer. Dobrý večer. Mnislave, dobrý večer. Je to vaše, pánové. Je to vaše. Já to uklidím. Uklidím všechno. Tak já nevím. Já jenom nevím, jak se to zapíná. No, já vidím, že nevíš, já také nevím. Vím. Jo. Jasně. Mám to. Mám to. Slyšíš mě? Slyším tě. Je to dobrý. Jsme tady a já když tak na vás koukám, dneska se budeme bavit hodně o životě, o umění žít a umírat, ale indiáni také by neseděli, vážení přátelé, to mi trošku vadí, že jo? Ty by seděli na zemi. Ale my taky. Skřížení nohy před sebou, my taky. My taky právě, no. A žena by měla tu nohu jednu nataženou, že jo? Ale prostě ti, kteří to tady aranžovali, tak nás posadili do civilizace. A tím už nastává ten rozpor, protože všechno vidíme našima očima. A vlastně to prozření, abychom se někam podívali sami do sebe, to nám samozřejmě naše civilizace neumožňuje. A já na tomto místě musím poděkovat mým amazonským indiánům, že mě vlastně Ne, že mě naučili žít, to ne, ale že mi ukázali, jak oni žijí, jak oni umírají a že obojí je umění a my vlastně neumíme ani jedno, ani druhé. Co si myslíš, Jaroslave? Já když jsem poprvé slyšel Mnislava, tak to bylo v rozhlase, v Českém rozhlase, a říkali, bude mluvit antropolog Mnislav Zelený. Byl objeven nový, dosud neobjevený kmen v Brazílii. Je to velký objev, je to nádhera, máme tady ten kmen. A teď promluví antropolog Mnislav Zelený. A já jsem do té doby neznal Mnislava, ale už se mi zalíbilo jméno Mnislav Zelený. Myslel jsem, že se jedná třeba o nějakého motýla nebo něco takového, prostě Mnislav Zelený. Ale on pak začal normálně mluvit jako člověk, tak jsem pochopil, že to je člověk. A ten člověk, ten Mnislav, tam tak jako sveřepě mluvil nekompromisně. Oni jako říkali, a co teda, co říkáte tomu objevu? A on říkal, to je konec, to je jejich konec, konec jejich štěstí, budou kontaminováni naší civilizací, končí jejich rajské. A ten redaktor pořád dělal takový, no tak snad to není tak hrozné, panem, co myslíte přeci jen? A on, ne, konec, konec, končí to štěstí, jak tam vlezeme my, všechno spustošíme. Tak jsem si na to teďka vzpomněl při tom jeho úvodu, že Mnislav pořád drží tuhletu svoji notu. A já jsem tehdy, jak jsem ho slyšel, tak jsem říkal, toho člověka musím poznat. Tak jsem přes někoho známého získal telefon, přes ten rozhlas. No a pak jsme se sešli a udělali jsme spolu vlastně nějakou dušiká nebo něco. Dušiká, ano, vzpomínám. A od té doby se tak jako setkáváme, přátelíme, vyprávíme si o svých vnucích a vnoučatech, o jejich pokrocích, o té naději, že možná tyto děti, které se teď rodí nebo teď vyrůstají, že třeba se podaří ten zázrak, aby mohli zůstat se svou silou pohromadě, tak jak to bývá u těch indiánů, kteří od malička, pokud tedy jsou jaksi v tom správném kmeni, pokud jsou u toho Aritany. Pokud jsou u Aritany. Tam totiž jsou věci někdy pro nás nepochopitelné a příčí se našemu rozumu, protože my si myslíme, že ten náš rozum je ten nejsprávnější. A právě
tam jsem se naučil, že bez smrti není života a naopak. A začíná všechno, ta kontinuita, samozřejmě začíná narozením. A tady máme reprezentanta už právě. Už tam slyšíme, ano, je tam další děťátko, což je vždycky obrovský úspěch a obrovské štěstí. Ale najednou si představte u těch indiánů, v tom samém okamžiku, jak se narodí, tak v tu ránu šaman myslí na jeho smrt. To je pro nás něco nepředstavitelného, protože v tom okamžiku se u nás všichni radují, ale tam už myslí na tu smrt, čili je to vlastně obrovská zkratka té kontinuity. Začátek a konec, okamžitě. Čili oni to také vnímají a on přijde a tomu dítěti také otevře u kořene nosu takový virtuální otvor, kudy ta duše potom odejde z toho fyzického těla. Čili to je něco, na co my nepřistoupíme, ale to ukazuje na to, že ten indián je nad tím vším. On jako, to jsou všechno pro něj jenom detaily toho kosmického života, že to všechno je řízeno někde jinde a on je ten, který reprezentuje tu sílu a říká si, narodil ses a zemřeš. A začíná výchova. A výchova dětí, já jsem byl na jednom panelu, takovým vědeckým, tam seděli samý renomovaný Pöder, Federer a podobně a mluvili, jak se má vychovávat a co se nemá, a co se musí a jak to chodí. A spoustu publikací o to se, a ty matky a otcové, ty musí být z toho vyděšení, protože každou chvíli vyjde nová publikace. Že o to. A teď se zeptali mě, no a jak ty indiáni vychovávají děti? A já jsem se zarazil, protože jsem řekl, že vlastně jsem je nikdy neviděl, že by je vůbec vychovávali. Jak je to možný, tam přeci musí je někdo vést, jako co mají dělat. A pak jsem si uvědomil, že vlastně tam totiž začíná ten prapočátek té svobody, z toho svobodného člověka. Tam to dítě běží a neexistují žádné ploty, žádné zábrany, ani dveře, které se mu zabouchnou před nosem. Nemá žádný dvířka, nemá ani postýlku s ohrádkou. Prostě on běží, kam chce. A četl jsem určitě by taky koncept kontinua od Jean Lilofové, která před 40-50 lety u Jekvanu ve Venezuele také tam seděla a teďko se zděšením sledovala, jak to dítě se blíží k té jámě, která se řítí dolů k řece Kaura. A ty rodiče, ty nic, ty se o to dítě prostě nestarali. A to dítě do té jámy nespadlo. Nespadlo, protože jako mají v sobě ty instinkty, které my nemáme. Naše dítě by asi bohužel spadlo. Takže vám to nedoporučuji, abyste se takto chovali. Tam by to proběhlo takhle, ale tam by se dítě blížilo k té jámě. Někdo z rodičů by vykřikl, pozor! V tu chvíli to dítě by se leklo a spadlo. A spadlo, tak. Ano. A pak by byla ta věta, tak. Já jsem ti to říkal, jasně. Vidíš to. A teď začíná celé tohleto. To začíná systém příkazů a povinností. Nehrb se, a výčitek. Seď rovně. A výčitek. Nebo se ti něco stane, nebo nelez na ten strom, nebo spadneš. Můžeš chvilku sedět klidně. A hlavně, běž už brzo spát. Běž spát, už jsi unavený. Nevstávej. Jsi unavený. A jak to, že nevstáváš ještě? A prosím tebe, nelži. A neříkej tohleto sousedům, to se nesmí. Dokud to nedojíš, nevstaneš od stolu. Tak. A teďko... A seď klid, a při jídle se nemluví. Tak. A hotovo. A zavřenou pusu při jídle. Tak. A teďko vlastně... To dítě naše je zmateno těma desítkama příkazů a teďko se dívá na rodiče. A tam vlastně ty příkazy nejsou. Proč tam nejsou ty příkazy? Proč myslíte? No protože to dítě neví, co to je lež. Lež teda, až mu někdo řekne,
nelži, tak pak si řekne zatraceně, co to je, protože tam nikde tu lež nevidí. Nehrb se, no to přeci on neví, že se má hrbit, protože nikde nevidí, že se nějaký indián nebo indiánka hrbí, protože všichni chodí nádherně rovně. Všichni jdou spát, nebo nekňuč, nezlob, poslouchej. To tam vlastně neexistuje, protože to dítě vlastně imituje přirozeně, jak se chovají tedy rodiče. Rodiče nelžou, nehrbí se, jedí, jak mají jíst, jdou spát, kdy mají spát, nemrmlají, nevstekají se, nekňourají. Takže jak říká Jan Lidlofová, vlastně když mu řekneme, nelez na ten strom, spadneš, tak se on vlastně doví, že může spadnout. A pak si to taky chce vyzkoušet, takže spadne. No splní ti to přání. To je kontraproduktivní. Nastydneš. Tak. A už je to tam. Vem si boty. Tak. Nastydneš. Bude, víš, co udělají tvoje ledviny? Uvědomuješ si to? Jo? Vofoukne tě. Jo? Bude ti zle. To je něco. A nebo ještě dobrý je tohle. Jestli budeš zlobit, maminka bude nemocná. To je perfektní. Já si vzpomínám, že za celou tu dobu jsem opravdu neviděl, ať už to bylo u Jekvanu, Javalapitiu, Kofánu, kdekoliv jinde terénu, jsem neviděl nějaký příkaz. Vůbec jako ty děti tam běhali volně, skákali, lezli po stromech, skákali do vody, šipky. A tam jsou krokodýly a piráni a nekřičeli pozory, tam kajman, nebo připluje anakonda, nebo jsou tam taky piráně. Ne, vůbec ne. To dítě to zjistí. Pochopí to. Ono to vycítí. Piraňu vycítíš. Vycítí. Piraňu musíš vycítit to. Jistě. No. Takže děti prostě sledujou a začínají chápat svět kolem sebe i svět svých rodičů. Já když jsem se někdy ptal Aritany jako blbej, zvědavej běloch, jako když jsem to nerad dělal, ale někdy přeci jenom mi vyklouzlo, prosím tebe, tam se neprosí, jako vysvětli mi to. A on se jen tak na mě pousmál a chtěl to říct, jako dívej se a pochopíš. Tam přece krásně píše Lidlofová ten příklad, jak ženy začnou strouhat maniok. A ženy strouhají maniok a přijde malinká holčička, dcera jedné z těch žen, a chce taky strouhat maniok. A maminka je připravená, má malinké struhadlo pro tu holčičku, dá jí ho. Holčička tam chvilku tak jako kvedlá ten maniok, tak jako po svým podivně, no a odejde. A ta Lidlofová se ptá té maminky indiánské, proč si jí neporadila, jak správně má strouhat ten maniok. A ta indiánka se na ní úplně nechápavě podívala a řekla, ale ona se to naučí, jako jsme se to naučili my všechny ženy tady. Ona přijde znovu a znovu to zkusí, až to prostě bude umět. Jo, a to je ten moment, který my nechápeme, protože my máme hodně v hlavě tu představu té intervence rodičů do světa dětí, třeba formou motivace. My motivujeme dítě, chceme třeba, aby už chodilo, aby už, pojď to zkusit, pojď, jako, no tak pojď, hele, už skoro jde. A my prostě nenecháme to dítě, ať si jde, až bude chtít. Až bude chtít, tak si stoupne, až bude chtít, tak si sedne. Rodiče někteří i závodí, že jo? A co, kolik je tomu vašemu? Ještě nechodí? Ne? No, to je strašný. Náš už mluví. No právě. No jistě. No. A co už všechno umí? A to už je ta kompetence. To už je ten boj o pozice vlastně. To je boj o pozice, o posty. Ono to začíná u toho, si to? Myslím. To, co mě šokovalo, když jsi mi to říkal poprvé. Proč vlastně neexistuje systém toho příkazu rodičovského? Protože náčelník, že vždycky běloši řeknou, a taky mají náčelníka, a ten tam taky rozhoduje, taky dává příkazy. Jenomže právě skočíme od dětí, který neznají imperativ, neznají manipulace, neznají kibicování, ale vlastně ani i ty dospělí to neznají, protože ten náčelník právě nepoužívá imperativ. Neříká, pojďme, postavíme chalupu, nebo pojďme, uděláme přepad vesnice, nebo půjdeme na společný lov. Ne, absolutně, já jsem to zažil, nic takového z něho nevypadne. Ono totiž, pozor,
slova jsou slova, slova, slova. A oni moc jako těch slov, oni nehřešejí slovy, že by pořád ty slova používali. To je to hřešení těmi slovy. No jasně. To je to hřešení. Ne. A Ritana prostě veme sekeru, jde do lesa a začne kácet strom a všichni si řeknou, ha, a Ritana bude asi stavět novou chalupu. A jdou za ním, protože on má přirozenou autoritu a ví asi moc dobře, co bude dělat a že to je správné. Jdou za ním, ale pokud někdo nejde, tak se nic neděje, tak. Protože on je svobodný a může se kdykoliv rozhodnout, jak on chce. Od toho mládí je svobodný, že si může de facto dělat, co chce. I když je přirozeně loajální, tak přesto může klidně zůstat doma a nikdo mu nevyčítá, ty seš línej, nebo... Když tam byli všichni, kde tam byli? Máš nějakou omluvenku, nebo... Je ti špatně? Byl jsi u obvodního lékaře, přinesl si... Nepřines, jak to, tak tě vyloučíme z kmene. Můžeš vysvětlit důvody, které tě vedly k tomu, že jsi nešel jako všichni? Tak, nemůžeš, vyloučíme tě z kmene. Tak. Ne. Neexistuje. Neexistuje. A to je to, co my vůbec nechápeme. Tohle to není. A tím pádem tady roste obrovsky svobodná společnost, která u nás nemůže nikdy být. A tím pádem vlastně od toho narození je všechno transparentní. Všechno je to jasný. Řekni, kdy dostanou kluci luk? To vždycky lidi šokuje. V kolika letech myslíte, že dostanou indiánský kluci luk a šíp, aby to střílelo? V kolika byste jim to tak půjčili? Ve třech? Šest? Když se postaví na nohy. Tak. Jakmile se postaví na nohy, tak už ho má. V roce a půl, má volný ruce, tak luk a šíp. Co jiného, že jo? A to je ono. V roce a půl. V roce a půl oni střílejí šípama, malejma lukama. A jak to píše ta Lidlofová, neviděla, že by někdo někoho trefil. Že ne. By, jako, ne, že, ne. Že by došlo k neštěstí. Že by došlo neštěstí. Tam jako k neštěstí nedojde, vážení. Já jsem neviděl, že by třeba Indiana, jsou samozřejmě výjimky, kousnul had, nebo něco se stalo fatálního. A když se něco stane, tak o tom se vypráví stovky let a přechází to až do legend. Ale ne, že by to bylo, jak si myslíme, každou chvíli, ne. On je tím pádem naučený. Ale já, když jsem viděl sauna u Indianu Eseche, ten se rozběh k tomu pralesu, ale v tu ránu, kde se vzal, tu se vzal, přibyli jeho starší šávy jávy a automaticky ho začal doprovázet do toho lesa. A tím pádem on za spoluúčasti svého staršího bráchy začal ten prales poznávat. Rodiče ne. A ten šávy to dělal tak, jako to... On sám byl vychován v uvozovkách svým starším bráchou, když on byl malej. A také se to přenáší. A to je ta kontinuita. Se neustále přenáší po sobě. A to se dostává do těch zvyků. A takhle to prostě funguje. A funguje to stále. Možná by si mohl zmínit taky pro představu, jak Aritanův otec zasvětil malého Aritanu. Tak to je, k tomu se chci jako dostat, že my jsme, vážení přátelé, opravdu zapomínáme na to, že jsme součástí živočišné říše. Že jsme vlastně druh zvířete. A že my na tu přírodu jsme úzce vázaný, i když už žijeme ve městě a jezdíme v autě, tak bez té přírody bychom nemohli existovat vlastně. Nejenom, že jíme a pijeme to, co nám příroda dává, dostáváme léky a tak dále, ale i nasáváme chupando la fuerza, nasáváme sílu z té přírody. A to je už součást té výchovy, kdy... A Ritana mi po 26 letech předtím to neřekl, protože jako to nepovažoval za důležitý a ty informace chodí postupně. Náhodně se sám rozpovídal a říká, víš, vlastně, jak já jsem získával sílu z přírody. Můj otec Paru mě vzal, když mi bylo asi 10, 11, mě vzal do pirogy, jeli jsme do takové zátoky, tam jsem vložil nohu do řeky a čekali jsme. Indián umí čekat. Čekali jsme hodinu, dvě, dokud nepřipluje mohutná valakuma anakonda, která se mu zakousla do nohy správně,
ne do kolena, do nohy. A teďko on držel a nasával sílu z té anakondy. Sílu z té anakondy. Potom vstal, vzal mačetu a useknul jí odsaz a z toho si udělal ozdobu na záda. Takže vážené rodiče, vážení rodiče, ne, že bych vám doporučoval, abyste šli do zoologické zahrady a strkali děti nohy k anakondě, ale já jsem si našel jinou indiánskou zkoušku. My máme včelu, vosu. Já jsem si našel indiánskou zkoušku s mými vnuky, s Kubíkem a s Ondráškem, protože děti se musí připravit na život, který není peříčko. My rádi o tom říkáme, že život není peříčko, ale snažíme se těm dětem připravit pohodlný život. V tom je ta nelogičnost. A tak jsem se rozhodl, že budu ty svoje vnuky, jim budu šlehat nohy kopřivama. Moje dcera to zpočátku neviděla příliš příznivě, nicméně já jsem neustal. A můžu vám říct, že Kubík už to vzal, on je starší, a Ondrášek zpočátku ne, ale teď už se s tím dokonce vytahuje mateřský školce a ukazuje si, co všechno vydrží. A asi před týdnem mi volal, že už si to šlehá i po tváři. Takže, a dožaduje se dalších indiánských zkoušek. Takže asi před týdnem jsem říkal, ano, mám připraveno trny a budu vám propichovat prsty. Takže je to další zkouška. On je nadšen. A já si myslím, že jako my bychom měli opravdu děti připravit na tvrdý život, nehledě na to, že bolest pomáhá pochopit ta tajemství toho vašeho nevědomí. Protože to vaše vědomí, to kosmické vědomí, které všichni máme, to je strašně takový veřejný. Ale to, co jste vy sami, to je to vaše nevědomí. A tam byste každý z vás měl nějakou cestou dostat. A indiáni se tam dostávají od 5 let pod vedením šama, třeba pomocí halucinogenních drog nebo pomocí bolesti, abyste se dostali do svého vnitřku, abyste se pochopili sami sebe. Takže... Ono takhle, někomu to připadá trošku tvrdý, ale nikomu není divný strčit dítě na 9 let do školy. Tak. Což je pro to dítě mnohem jaksi horší zážitek trvalý hypnózy, omezení vlastní síly, ztráty osobní kompetence, zvyku na to, že vás někdo hodnotí a posuzuje a má právo vás známkovat. To všechno se odehrává ve škole a tam to nikomu divný není. Tam prostě lidi klidně dávají děti a nepřipadá jim to. Takže někomu připadá divný šlehat někoho kopřivou, někomu zas připadá divný, že ty děti tam chodí do té školy. Když tady byl Azdrubal z kmene Arhuaco, tak on říkal, že chtěli jsme jenom 2 věci, aby nás naučili. Chtěli jsme se naučit španělsky a matematiku. Všechno ostatní umíme. Potřebovali jsme jenom matematiku, abychom se dohodli na těch obchodech, protože oni nás pořád okrádali, ti obchodníci. My jsme zjistili, že oni nám to nějak říkají tak jako divně, tak jsme chtěli tu matematiku a chtěli jsme tu španělštinu, abychom se mohli s nima domluvit. Potřebovali jsme bez těch tlumočníků. Já jsme zjistili, že ti tlumočníci neříkají vždycky pravdu, že si to tak jako přizpůsobují. A on řekl tu větu, všechno ostatní jsme uměli. Všechno ostatní umíme. Pro ně není představitelný, že dítě sedí na židli v místnosti a jako tím se dozvídá něco o životě. To by jako považujou bělocha za cvoka prostýho, který jako je mimo realitu. Místo toho, aby ho pěkně kopřivou šlehnul, nechal píchnout včelu, vosu, že jo, tak místo toho sedí ve vydýchaném třídě, teď se tam nesmí hejbat. Ano, což je, jako by to už teď indiáni by úplně by měli pocit, že to je vlastně mučení. To je mučení vězení. To je vězení. To je vězení, ano. Jenom to říkám jako příklad toho, jo, jak my myslíme nějakým směrem, že jo, on tady začne říkat, že popíchá trnama, my si řekneme, to je hrozný, ale když si vzpomeneme na svoje dětství, tak já vždycky jsme šlápli na nějakou včelu nebo na nějakou vosu, vždycky jsme byli v kopřivách, že jo, protože nám tam něco spadlo, nějaký míč, tak museli jsme tam jít do těch kopřiv, nějak se s nima vypořádat a přesně jsme s klukama měli to, že ty
borci tam jdou do těch kopřiv prostě holejma nohama a přesně. Žádný nějaký takový, tak tam prostě vlezete, šáhnete, vytáhnete. To se všechno dělalo v tom dětství. Pak se na to nějak jako zapomene. Pak se na to zapomnělo, protože jako snažíme se děti chovat v bavlnce. Že jo? To je to, co jsem říkal, to je jako špatné. Co se týká těch slov, toho řešení těch slov, taky je tady u nás plýtvání magických sil, když někomu pořád přejeme dobrý den, za den řekneme to třeba 50krát, dobrý den, dobrý den, dobrý den. Indiáte to nedělá, protože jako když někomu chci přát dobrý den, tak to je bílá magie, když chci, aby měl někdo dobrý den. A to je jako, to je plýtvání magických sil. A o toho je šaman, který tedy umí správně ty věci uchopit. Takže on to nepoužívá ty slova. On řekne třeba, kam jdeš, nebo co budeš dělat a podobně. A z těchto důvodů ani nepomlouvá, to by byla se černá magie, a tak z něj ani nevychází nějaká závist, nenávist či hněv. Takže ty interpersonální vztahy jsou jasné, otevřené a nic není skryto. Nic se neskrývá, to je prostě něco neuvěřitelného, tam všichni vlastně všechno vědí. To je jako nádhera a já když tam jezdím, tak se cítím, že tohle to, že všichni všechno vědí, tak z toho vychází i obrovská pohoda a klid. A ta harmonie, a pro něj to je nejdůležitější, žít v harmonii, ne se svým okolí, ne se životním prostředí, ale s celým vesmírem. Že jo? Protože on, když vidí, jak ty hvězdy zapadají a vycházejí a jak to všechno funguje, tak je tím fascinován a proto chce se vlastně té harmonii přizpůsobit. Že jo? Čili najednou vidíme, že ty duchovní síly a věci jsou mnohem pro něj důležitější, než ty materiální. Možná by stálo za to zmínit pro představu, jak na jednu stranu říká Mnislav, jako, že to dítě si tam dělá, co chce. Na druhou stranu je zajímavý, jaký znalosti získává. Třeba kolik zná hvězd nebo na nebi těles, souhvězdí, názvem. Co myslíte, kolik bude znát malý Indián souhvězdí a hvězd na nebi? Jaký číslo vás napadne? Kolik by tak mohlo znát dítě indiánský 15-letý, 12-letý souhvězdí a hvězd? Nebo planet? 400? No prostě určitě víc než my. Že jo? Zná jich tolik, co zná ten dospělý a velice rychle se k němu blíží. A celých těch prvních 15 let, kdy je vlastně chodí k šamanovi a i k rodičům, tak tam nasává tyto informace. Nasává tyto informace a samozřejmě hlavně je to cesta pomocí ty ayahuasky nebo jaché, poznávání toho svého nevědomí. A já když jsem tenkrát, to jsem byl u kofánu, to jsem Mašakurimu říkal, já bych si to taky rád zkusil, to jsem byl ještě naivní běloch, tak on mi říkal, kdepak to tobě nepřísluší, to je jako naše dědictví, tak je to samozřejmě neřek, to je jako naše kultura, tak jsem mu říkal, dobře, tak mi řekni, co se tam děje. Tak on mi říkal, tak poprvé, jako když mu dávám ty drogy trošičku, tak vidí velké obrazce, že jo, a já ho informuji, tam neustála komunikace, což je důležité, já mu říkám, kde je jeho cesta. A najednou za pár let, když mu dám víc, tak vidí obrovské hady a začíná boj a bojuje o život. A on ho, ten šaman, vede tím s tou složitostí toho jeho nevědomí a poznávání, kde je to dobro, kde je to zlo, kde je nepřítel, kde je přítel. A takhle ho vede a pročišťuje mu tu cestu až tomu nejvyššímu poznání, co jsem už kolikrát tady asi říkal, a to nejvyšší poznání je poznání vlastní smrti. A tím pádem on je připraven, vlastně takový člověk je připraven na život i na smrt. A takový člověk je obrovsky vyrovnaný, pohodový. A můžete se zeptat, ale přeci jenom ten klid ještě z něčeho přeci může pramenit. A je to vážení z toho, že vlastně tam nedochází hnedka k odložení toho dítěte po narození, ta matka ho neustále nosí. Ta ho nosí celou tu dobu, dokud nepřijde další potomek při práci. Já jsem viděl, ta šla třeba proklestí a
suché klesti nesla na hlavě a tady na boku její mrňous, nebo když sbírala leklé ryby, jeden barbasko, pořád ta ho neodkládá. Pořád, a vždycky ho měla na levém boku. Proč asi myslíte? Protože to dítě taky naslouchalo tlukot srdce své matky. A to je podle mého, když nejsem vůbec žádný psycholog ani psychiatr, no tak to musí být přeci obrovsky uklidňující a posilující přeci. A už víme, že tohle to všechno posiluje psychiku toho dítěte. Ale co my děláme? My je strkáme do nějakých vozítek, že jo, do kočárku, do postýlek a snažíme se je dát od sebe. Jo, to je prostě trend od sebe, ať si zvyká. No, dneska už zase se to obrací. Teď se to obrací, ano, za poslední lety už maminky nosejí ty šátky, to je fantastický, ale ještě s nimi nespí. Já když jsem to říkal synovi, říkal, no jo, ale já ráno musím do práce a ono kope a řve. No jo, takže, a oni spějí, prosím vás, pohromadě. V obrovský hamace, celá rodina spí v jedný velikánský hamace. No to je nádhera, když z toho vylejzá jedno dítě za druhým, no to je krása. A já se jako vzpomínám z poslední návštěvy u Javlapitiju, v noci je vždycky velikánská zima, já mám deku, že jo, a jsem zachumlaný. A teďko jednou jsem si ráno všiml, vstal Aritana s Timáju, se svojí manželkou, ze společené hamaky a byli zcela nazí. A přišel ke mně a také se klepal kosu a říkal, ona ta pana, ke frío, verdade, a jaká zima. Ale nestěžoval si, jako u nás, když prostě je zima, tak všichni nadáváme, že je zima, že jo, když prší, nadáváme, že prší, když padá sníh, nadávám, pořád nám ta příroda vadí. Ne, on byl v pokoře k té přírodě. Ano, prostě je zima, tak je zima, třesu se zimou a neobléknu se, protože tím taky zpevňuju svoje tělo. A v poledne ke mně přišel, říkal, a ta pan, můj to kente, verdade, můj to kente. Zase strašný vedro, ale ne, že by u nás, jako říkají, zatraceně zase je vedro, zase se potím, to je hrůza, kde je nějaká klimaška. Ne. Čili to je to souznění, kdy od začátku vlastně je v tom společenství té přírody, je pokorný vůči té přírodě. Že jo? To je strašně důležité, protože on ví, že patří k ní. A tak si každý touto výchovou taky věří sám sobě. To je to, že jako si nedělá nějaké představy naivní, co musí dosáhnout. Musí, to slovo taky je. My pořád něco musíme. My musíme chodit do školy, musíme chodit do práce, musíme odevzdávat výkazy a finančnímu, musíme plnit svým rodičům jejich přání, aby jsme měli dobré známky a pořád musíme něco dělat. Hlavně musíme uspět. Musíme uspět. Musí být lepší. Musí být první. Musí zvítězit. A zase už jsou tady pokyny a pokyny. Ne, tam nikdo nic nemusí. Vážení, dovedete si to představit, že byste nic nemuseli? No to je, jako, je prostě nepředstavitelné. Nic byste nemuseli. Ale pořád. Co? Nemusíš. No tak jsi indián. A každý věří sám i sobě, zvlášť když projde tou iniciací a pak prochází ty duchovní a fyzické zkoušky a získá tam prostě svého duchovního ochránce, který ho vede vlastně celým tím světem a tím životem a je odolný vůči zlým čarodějům a černé magii. A jsou i silní proto, že si nevytvářejí žádný domněnky, že něco je nebo něco není nebo něčím chce být. A začíná manželství a manželské vztahy. Hele, a řekni mi, zabývá se Indián tím,
co si druhý Indián o něm myslí. Myslí, no to ani nikoho nenapadne, to vůbec ne. Ne, to je to vytváření domněnek. Já asi jsem lepší než on a já tohle to umím, on to neumí. No to tam nikoho ani tyhle ty věci nenapadne, protože to dítě, jak také roste, tak ty věci mu nenapadnou. A ty domněnky v tom manželském vztahu, spisovatel Traven napsal krásnou větu, kterou si dokonce pamatuji, že když se sejde muž a žena, tak vidí, co od sebe očekávají. Že jo? A nějaký dlouhý řeči nejsou. Že jo? Hlavně, když plníš základní čtyři funkce rodiny. Když plníš základní čtyři funkce rodiny, tak to funguje. A když to přestane fungovat, tak to ten vztah přestává. A to jsou tedy funkce. A to jsou vážení, to byste mohli říkat. Ano, za prvé. Prosím? Sex. Tam. Sexuální část, ano, sexuální funkce. Druhá, ekonomická část. Třetí, výchovná část. A čtvrtá, no pozor, a součást kontinuity velice důležitá rozmnožovací část. A ze sexe nemá co společný přeci. Jo, pozor, to musíte umět rozlišovat. Nevím, jak to jako máte vy, že jo, ale jako, to je to, co právě u nás to rozmnožování chybí, vážení přátelé. Proto je nás čím dál tím méně, protože to velice zanedbáváme a místo toho, aby jsme měli 5-10 dětí, že jo, tak stěží máme 1-2 a některé... Někteří mladí mají radši nějaký chlupatý mazlíčky, protože je to ekonomicky, je to výhodnější. Samozřejmě, děti, to je velká investice. Nicméně, jako jsem byl překvapen příjemně, tam jako samozřejmě ty rodiny, ty manželství, tam je boj o ženy, že to jsme si říkali kolikrát, že jo, protože to je důležitá žena, to je důležitý jako zboží, že jo, proto aby se rozmnožovaly, tak se ženy kradou, musí se vysloužit, že jo, unášejí se, tak základem je, aby prostě byly děti, že jo. A našel jsem takovou jednu zajímavý manželství, to vám doporučuji, vážení, kdy ten fikanej Indián si vzal dceru z jedné matky, ale nebyl si jistý, jestli je opravdu plodná, tak co udělal? On si vzal i tu její matku, vzal si i tu svoji tchyni za manželku, tím vyřešil problémy s tchyněma, což velice doporučuji, že jo, a měl jistotu, že ta tchyně je plodná, protože už měla dceru. Takže to je další taková motivace pro vás a ponaučení z dnešního večera. Takže nicméně je tam někdy spousty změn, ale představte si, já jsem se po 40 letech vrátil ke kofánům a najednou můj přítel Lorenzo, vlastně my jsme se pobratřili, teď jsme bratři, Lorenzo stále žije z Rosárií už přes 40 let. A vrátil jsem se k Javalapitium po 26 letech a vidím, že Aritana stále žije s dvěma manželkami Timáju a Sakasíru jako tenkrát. Čili když to funguje, tak proč ne? Když to funguje, všechny čtyři funkce. Další věc, to znamená, že oni zvládli ten svůj život i tu lásku té osobní svobodě. Velice důležité, že nic nehledají. To je další věc. My pořád něco hledáme. Hledáme zdraví, hledáme štěstí, hledáme bohatství, hledáme ženy. Hledáme sebe. Hledáme sebe a pořád hledáme. A čím víc hledáme, tím je to vlastně horší a horší. Čím víc ty hledáš nějakou ženskou, no ta ti uniká. A já si vzpomínám, že každý určitě něco ztratil a hledá. To je to samý. A já hledám a teď jsem se naučil. Ne, přestanu hledat. Nemá co, to se musí najít samo. To nejde, protože pak je člověk nervózní, vzteklej, znáš to? Ne. Teďko zrovna nedávno, přestal jsem hledat. A pak najednou koukám, zahodím za to, že ono to tam zatraceně leží na tom stole. Ale já to neviděl, protože člověk je slepý. V tom tranzu je slepý.
Představ si, s vnukem byla situace, když mu bylo asi 5 let a byli jsme na horách a on nemohl najít brejle lyžařský. Ráno, že se půjde na sjezdovku a už tam byli všichni takový, tak jdeme, pojďte. A Tobiáš začal brečet, protože to nemohl najít, neměl tam ty brejle. Teď mu začne říkat, kam jsi to dal, tak snad si to pamatuješ, kam si je dal. Teď ten příval všech těch jakoby ataků, takových těch chytrejch, co pomáhá hodně tomu dítěti. A já jsem říkal, zkusím indiánský styl a říkám mu, Tobiáši, ty brejle tady někde jsou. Tak se na ně nalaď a dojdi si pro ně. A ten 5letý vnuk vůbec mi neřekl, dědo, vůbec ti nerozumím, nebo co to tady mluví za nesmysly. On takhle udělal, šel, rozhrábl hromadu rukavic a tam byly ty brejle. A takhle to bylo. Stačilo mu jenom, aby dostal jakoby to, tu cestu, ne tu cestu těch myšlenek, kde to je, vzpomeň si, nekonečný myšlenky. Místo toho, že věc je tady, tak si pro ní dojdu, ne? Tělo ví, kde to je. Tělo tam dojde samo. Tělo to umí líp, než jako systémy myšlenek, jenže my se učíme to hledat přes ty myšlenky. Neustále. Vzpomeň si, tak, kam jsi to dal. Zase. Když to tam bylo zatraceně. Víš to tam, já to tam taky viděl. Jsi hlupák. No. Ne. Nauč se to. Dej to na stejné místo. Tak. Ne. Tak. A oni navíc totiž ty věci mají takový, to potom je ten Schrödinger, že jo, ten jeho kocour, prostě ty věci z hlediska kvantové fyziky chvíli jsou, chvíli nejsou. Chvíli jsou, chvíli nejsou. A nám se může stát, že se díváme zrovna, když tam nejsou. Tak. Ano. A mně se to teďka na chatě stalo. No, s tátou. No, já jsem chtěl louskat ořechy a říkám, kde je louskáček? A táta říká, jako vždycky, v tom šuplíku vedle nůžek. Já říkám, tam není, já jsem tam koukal. Je tam. Tak jsem celý ten šuplík vytáhl, vyndal jsem ten šuplík na stůl, tam je 5 věcí, tam je popelník, nůžky, tam nic není, vývrtka. Jo, a má tam být louskáček. Ten tam nebyl. Říkám, tati, není tady louskáček. Oba jsme se shodli, že tam není louskáček, tak jsme to zasunuli. Týden na to jsem šel za tátou na návštěvu a on říká, člověče, víš, kde byl ten louskáček? Já říkám, no nevím, on v tom šuplíku. Takže to byl úplný důkaz, ano, to je přesně, pohybu jistě, těch věcí. Přesně tak, přesně byla tak. V podezření ta jeho partnerka samozřejmě. No. Měli jsme tam určitý jakoby nejasnosti, že jo? Nejasnosti, jestli náhodou ona, ale opravdu takhle to bylo. Čili, jako místo toho, abychom se také stresovali, ne, Indián se nestresuje, ten nic nehledá, nehledá pravdu, nehledá štěstí, nehledá lásku, prostě jí má. Má jí a žije jí. A má klid v duši, lásku v srdci, jsou šťastní, spravedliví, protože hlavně nic nemají. To je totiž to, když zemře Indián, nikdo po něm nic nezdědí. Nikdo se netěší. Ne, tak buď se mu to dají do hrobu, to, co bylo jeho, těch pár věcí, on dostane Luka sebou. Šípy, Luka šípy. A nebo se o to rozdělí kmen, si to prostě rozeberou, jak to je, a nehromadí se nic a tím pádem se ani nečeká na něčí smrt, aby jako už konečně ten baráček jako byl. Ale pozor, něco se dědí. A to je zase součást té kontinuity, vážení přátelé. To je dědí jméno. Se, je to jméno. To jméno se dědí. Aritana totiž už dávno není Aritana. To přeskočilo jednu generaci a jeho nejstarší vnuk je Aritana. A pak se stal další jméno a další. Mezitím už vyměnil 6 jmen a přebírá to od svých dědů a pradědů. A tady najednou vidíme, že zase on vlastně pomocí toho jména se umí přestěhovat do té minulosti. Čili on vlastně chápe, že tady není jenom otec a děda, ale že to ještě praděda, praděda a praděda. Kdo to dneska u nás jako řeší? U nás jdeme maximálně k dědovi nebo k babičce, aby pohlídali děti, ale dál už nejdeme. Není na to čas prostě, není na to čas. Ale to je právě ta kontinuita, že nestrácej to spojení s tou dávnou a dávnou minulostí. A vlastně i ty mýty, to je vlastně udržování toho vztahu k té dávné minulosti až k tomu prapočátku a tím pádem k tomu konci. Čili to je význam mýtů. Udržování té kontinuity, udržování těch zvyků, zvyklostí, tradic. Mnislav, když posledně přijel, tak se tam účastnil pohřebního rituálu, úžasného ceremoniálu a pouštěl z toho takový film, ukázku,
A mě překvapilo, že vedle těch tančících dospělých lidí, kteří tančí ten pohřební tanec, tam poskakovali děti. A děti tam taky tancovali, netancovali, tam tak jako poskakovali, jak děti to dělají. A já jsem se právě ptal a říkám, jak to vlastně je? Oni se takhle můžou účastnit děti pohřebního rituálu významného. A mě stav říkal, no tak samozřejmě, jak by se jinak naučili ty tance? Tam nejsou žádný kurzy tanců, kurzy pohřebních tanců, že by se jako... Protože my... No ne, ale rozumíte, to je klíč našich životů. My neustále se jako na něco připravujeme, co není. My cvičíme pohřební tance, my jedeme nacvičit, abychom je potom uměli, až bude někdo umírat. A oni se je neučejí, oni je prostě tančejí při těch pohřebních rituálech. Ale ne mezi tím. Není tam chytrá, který vypíše pohřebních tanců, u mě nejlepší pohřební tance, tak. Certifikovaný tanečník jistě. Pohřebních tanců, že jo? Certifikace. Takže tam probíhá vážný rituál a děti tam prostě se motají. To je důležitý. Totiž to není vůbec organizovaný samozřejmě. A je to nádherný, že jakoby... My bychom řekli do vážného obřadu, i když ten obřad, jak k tomu za chvíli přijdeme, ten je hlavně veselý, že jo? Šťastný vlastně ten pohřeb. Takže vlastně ty mrňata, ty tam pobíhají tak jako nevázaně a chvilku běží, chvilku tancují a postupně se také jako učej a nikomu to nevadí. Ale tady bych možná skočil třeba ke křesťanství, když Ježíš Kristus říká, nechte maličkým vejít v chrám. A ať si tam třeba hrajou. Je to úplně to samé, vážení přátelé. Čili tady těch souvislostí a podobenství je hodně vlastně na celém světě. Je to v zásadě velice, velice podobné. Já myslím, že Indiáni, když se doslechli o Ježíšovi, tak přece někteří z nich říkali, no tak to musel být Indián. A byl to šaman, protože on léčil slepotu podobně jako my léčíme, že jo? On léčil slovem, on léčil dechem. Jo? To je to prostě, slovo je v rukou velkého šamana prostě mocná záležitost, podobně jako dech. Že jo? Čili to jsou věci, které ovládá prostě zase vyvolený člověk a obyčejný se toho nehřeší těmi slovy, nehřeší nějakou magií. Čili to je výsada těchto lidí, kteří vlastně umožňují nenápadně tu kontinuitu, aby pokračoval dál. A my, teďko je to taky módní, nakonec ta známá Jan, jak napsala koncept kontinua, že tak najednou my se v tom zhlížíme a najednou taky hledáme kontinuitu, ale my ji hledáme hlavně jako, když už tak třeba ve smyslu jako moje rodina, aby jako žila dál, že jo, nebo můj rod, nebo i třeba národ, nebo rasa běložská, nebo ta. Vážení přátelé, Indián tak to vůbec neuvažuje. Jeho vlastně nezajímá jeho osud. Vůbec ne. Ani osud jeho rodiny, ani osud jeho kmene, ani osud indiánské rasy. Co ho zajímá? Osud lidské existence jako takové, jako vůbec. Kdokoliv prostě z lidí, aby tady prostě žil dál. A k tomu samozřejmě ovšem je potřeba, aby tady žila zvířata a rostly stromy a květiny, protože bez nich vlastně člověk neexistuje. A tekly řeky. A to je věc, že on intuitivně cítí, že velký růst lidské populace znamená nadměrnou spotřebu, což ohrožuje přírodní zdroje, zejména zvěř, a to je cesta vlastně k biologickému vyhlazení. On to cítí. My to můžeme maximálně z jeho slov, z jeho vizionářských slov, to můžeme takovýmhle způsobem interpretovat. Takže my můžeme říct, že jsme vlastně na pokraji hromadného vymírání živočišních druhů a každou chvíli čteme, kolik zase vyhynulo druhů, ale nikomu to nevadí, protože co nějaký šnek, co nějaká blecha, když vyhyne, to mě nezajímá, že jo. A to je to, že toho Indiána to zajímá. Ten v životě nezašlápne
pavouka, jako, protože každý tady má to svoje místo na zemi a pro něco byl stvořen a pro něco tady funguje. A já zase, můžeme skočit do naší civilizace, moje babička, nebo vaše babičky se chovaly podobně, že jo, ta nikdy nezabila pavouka, já si pamatuju, ta je vždycky smetla a vyhodila je prostě z okna. Na večer zase nalezli, jako u nich. Oni je vymetli a večera se nalezli. A také to dají tisíce let, ale nikdy toho pavouka nezašláchnu. Jedině, když mají zrovna nejí chuť a sežerou ho, že jo. Tak to je zase součást diety, kterou taky doporučuji si pomalučku zvykat. A to jsem zavedl taky u mých vnuků. Takže mám doma pražené mravence a červy. Takže zrovna taky minulý týden Ondrášek, on už se na to těší, říká, tak dědo, kde jsou ty červy? Tak jsem mu dal dva. Schlousta, říkám, ne, já chci víc. Já se říkám, počkej, to zase já musím střádat jako na další léta. Chtěl mi to sežrat všechno. A jak se na to kouká tvoje dcera nebo syn? Nebo to je... My to děláme v osamocení. To děláme v osamocení. Oni to nevyprávějí doma? Vyprávějí, ale to už se stalo. Vážení přátelé, já myslím, že nastal okamžik, kdy právě k této kontinuitě vymírání živočišních druhů a osamocení lidí jako takové, bylo by dobré, kdybych vám přečet opravdu pár jenom vět, citace ze známého a slavného dopisu, který jistě znáte, náčelníka Sýtla před 150 lety, který napsal tehdejšímu americkému prezidentu, myslím, že se jmenuje Pierce, krásné věty, takže aspoň jenom pár z nich. Kdyby to někdo náhodou nevěděl, je to odpověď na výzvu toho prezidenta, který vyzval toho náčelníka, aby prodali prodali území nabídkou za to, že dostanou rezervaci a budou moct mít svoje území. A on si vzal několik dnů na rozmyšlenou a odpověděl takhle. Já jenom vyberu pár věd. Každopádně já, když si to někdy čtu, tak, vážení přátelé, mi jde mráz po zádech. Jo. Protože to je tak nádherný, my bychom mohli říct i literárně nádherný, že? Tak nádherný slova. A samozřejmě tomu říkám, že to je vizionářský, ale prostě Indián to také cítí přirozeně. Každý Indián cítí obrovskou souvislost lidské existence s existencí na Zemi vůbec jako takové planety a vlastně i spojení s celým kosmem. Že? To je to, co my vůbec absolutně nechápeme. Takže když přijel třeba Azdrubal z kmene Arawako a snažil se čistit placentu naší Země, no tak jako 90,99 lidí si říká, no to je směšný. Že jo? Jako ten, kdo prožil nějakou psychospirituální krizi, tak ten to možná pochopí. Jo, teďko jsem viděl nádherný film od Williama Politkoviče a tam se na to podívejte, když lidé, kteří prožili tuto psychospirituální krizi a najednou mluví o tom, jak se dívají na sebe ze zhora, jak najednou cítí prostě kosmos, jak najednou se cítí spojení s kosmem, kdy normálně bychom řekli, že jsou blázni a oni říkají, no jo, my se cítíme jako magoři, ale nejsme magoři, že jo. Takže to jsou věci, ke kterým se pomalučku dostáváme, k tomu duchovnímu světu, od kterého my jsme odříznutí, že jo, protože nás nezajímá. Takže náčelník Sýtla mimo jiné napsal. Není jediného klidného místa v městech bílých. Není místa, kde by poslouchal listy jara nebo šepot křídel hmyzu. Co zůstává v životě člověka, když nemůže poslouchat nádherný křik nočního ptáka či krákání žab v nočním jezeře? Indián dává přednost měkkému zvuku větru, vanoucího nad hladinou jezer a vůni větru umytého poledním deštěm či vůni pinyí. Co znamená člověk bez zvířat? Až všechna zvířata vyhnou, člověk umře z velkého osamocení duše, protože cokoliv se stane zvířatům, stane se i lidem. Všechno je navzájem spojeno. Všechno, co bolí zem, bude bolet i syny
této země. Opatrujte v mysli vzpomínku na tuto zem a se vší silou a mocí a se všemi svými srdci ji zachovejte pro své vlastní syny. Takže literární kritik by mohl říct, že to je i krásný literární počin, že jo? No. On tam říká přece, zemřete na hromadách svých odpadků. Mimo jiné. A už to cítíme někdy, když ty popeláři nepřijedou, tak si tak pomalu někdy připadáme už. To je zajímavý, v roce 1852 to nějak je. Jo, a on tam opravdu už takhle předem říká, kálíte si do vlastního lože. Zemřete na hromadách odpadků. My tomu nerozumíme, co děláte. On tam je totiž ohromně zajímavý ten moment, kdy on tam řekne, my cítíme, že náš společný Bůh je na vaší straně. My cítíme, že máte tu sílu, zbraně, tu techniku. My to vidíme, že přicházíte a že nám to území stejně vezmete. Cítíme, že ten společný Bůh je na vaší straně a je nám to hádankou, řekne Indián. Neřekne, a to nás teda jako naštval, nebo... Ale nicméně je nám to, prostě to nevadí. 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 Nicméně nevadí, což je neuvěřitelné. On končí tou větou, ano. Možná jsme přece jen bratři. Ano, snad. Přesto všechno. Ale hlavně se o to starejte, o tuto zemi dál. Takže to byla takové intermezzo. Je to na internetu, najdete to pod názvem Jistě. Jsme částí země, řeč náčelníka Světla. Tak. Je to tam celý dostupný, je to krásný text. O bolesti jsme hovořili, že vlastně je součástí Trny, života, kopřivy. Že očišťuje, drásání. Tam, když jsem přijel k Javalapeti, no tak ty mě z radosti mě rozřezali ramena, že jo. To bylo, tam mají takový speciální drásadlo, tam je asi 28 zubů, rybích zubů, který vám prostě rozříznou ty ramena a mají z toho radost, že ta krev teče a pak tu krev rychle zastaví pomocí takové tekutiny z rozmačkaných listů. Ale oni si to dělají sami sobě. Od 5 let je to posilování těla. Prostě bolest posiluje, očišťuje, jo? Umožňuje vám dostat se někam jinam. A já se vracím k tomu filmu. Tam je případ jednoho muže, ty jsi ten film ještě neviděl, veď jednoho muže, neviděl. Který zažívá strašné bolesti, jeho otec ho byl, tlouko, surově, jeho matku, kdy ho řezal přes mokrý ručník řemenem, takže on už bolesti úplně, už tu bolest necítil, že už tu bolest necítil a dokonce už jakoby vstával z toho těla a díval se na to. A jednou se ten jeho otec šíleně rozčílil, napustil vanu vařící vodou, hodil ho tam 6letýho kluka, zavřel koupelnu a zasnul a on strašnou bolestí vlastně se dostal úplně někam jinam. Vůbec nevěděl, jestli byl pod vodou nebo nad vodou. Jenom se vzpomněl, jak matka mu dávala dýchání sus do úst, ale on se na ně díval ze zhora. On se na ně díval ze zhora, pozoroval se. A on vlastně prožil toto trauma v tom dětství, který samozřejmě v té dospělosti na nějakým startovacím počinem se mu to vracelo a dostal obrovské zkušenosti zvláštního stavu vědomí, kdy vlastně lidem ani nemusel je poslouchat a věděl, co si myslí. Že jo? Čili to jsou věci, které my nechceme pochopit. A možná je taková poznámka do toho, jo? Že třeba někomu to připadá divný, že někdo někomu rozdrásá ramena nebo že nějakou bolestí se iniciuje, ale zase nikomu není divný nechat očkovat dítě. Nechat mu dát do těla a ani nevíte co. A to už divný není. To je takový zvyk. No, protože na to jsou předpisy, že jo? No a tohle vlastně je očkování. Na to jsou předpisy. Tak. A to jsou vlastně jako systémy
přírodního ano, očkování. To jsou přírodní očkování. Ano, to je posilování prostě těla. To samé jako, když vidíte malého indiána, jak tam furt blbne a perou se, jsou špinaví jako čunata a naši hnedka. To je musíme jim pomoct a musíme jim dát čistící prostředky, aby se myli. A jak to, že se nemyjou, jo? A teď už taky trošičku chápeme, že to je vlastně posilování té imunity právě na to životní prostředí. Ale to se dozvídáme jaksi pořád postupně. Já si vzpomínám, taky najde můj rozhovor nedávno, kdy zabili asi 10 indiánů, někdy asi před 2 měsíci a vyběhli tam samozřejmě zase ty opravdu ty zcela necivilizovaní, takzvaně, ty divocí a teďko té reportér se říká, no jo, a my bychom jim měli nějak pomoct, ne, když to jsou chudáci, tam žijí tam v bahně a koušuje komáři, třeba nějakou sociální péči nebo zdravotní péči. Já se říkám, no v žádném případě, no to by byla katastrofa. Žádnou zdravotní péči, žádnou pomoc. Ne, nechat je na pokoji, ať si žijí ve svém ráji. A v tom ráji je taky přirozené, že tam je vysoká dětská úmrtnost a ty jsme u další takové posvátné krávy naší, kdy jako se snažíme tu dětskou úmrtnost snižovat, no z toho důvodu, že málo rodíme. Kdybyste měli, vážení přátelé, 5-10 dětí, no tak samozřejmě by ten vztah byl jiný, než když máte jedno a snažíte se udržet na život za každou cenu a tím pádem za každou cenu do něj sypeme spousty chemikálií a ten genofond se zapleveluje a ničí a potom ty generace jsou na tom horší a horší. A ten indián, samozřejmě ta 30% úmrtnost je taková, že ten, který se dožije té iniciace, pak je zdravý dál. A proto jsem byl překvapen u těch indiánů, jsem si to vyzkoušel po 40 letech, já tam se setkal se všemi mými vrstevníky, který byli zdravější než já. A tohle to vyprávím Miroslavu Zikmondovi před týdnem, když jsem jel do Rožnova. A také mu to říkám, a on se také zamyslel, je mu 96 let, a on se také zamyslel a říká, člověče, ty máš asi pravdu, já jsem z 10 dětí, tam ty nějak pomřeli, my 3 jsme se přežili dál a podívej se, mě 96. Ten prostě přežil opravdu... Ta příroda, ten nejsilnější. Tak to je Miroslav Zikmund. A jsme u pohřbu. Takže u posledního cyklu. Happy end. Je to happy end, protože všichni tam směřujeme. Je to, vážení přátelé, je to náš cíl. To si musíme uvědomit. Ať chceme nebo nechceme, je to náš cíl. A proto ten cíl musí být taky šťastný. Kde indián je od narození šťastný, usměvavý, vstřícný, veselý, neustále se směje. Tam je důležité, že je loučení jak s fyzickou nejdřív, pak s duchovní stránkou toho těla. A ta, samozřejmě ta duchovní ta trvá skoro celý týden, že jo? S tou fyzickou to trvá jenom odpoledne jedno. A s tou duchovní to je až za rok, ne? To je až za rok, správně, Jaroslave, až za rok. To je taky pro nás překvapení. Protože mezi tím ten rok, ta duše tady totiž žije mezi náma, ještě si to užívá, ještě nás taky láká, pojď taky s náma a povídají si mezi sebou. Ale důležité je, že oni pohřeb neodbývají jako my. My totiž o tom zaprvé neradi mluvíme vůbec o smrti, že jo? A o pohřbu, to je takový všechno tajemný a makabrózní a to jako my nechceme, my se až z toho mrtvého štítíme vlastně a rychle se ho chceme zbavit. Jo? Rychle se ho chceme a mě vždycky zbavit. Zajímavá věc, vždycky se ptám lidí, přejete si někdo z vás, aby po vaší smrti byli ti pozůstalí smutní? Přejete si, aby jako plakali? Přejete si, aby se trápili? Přejete si, aby byli nešťastní? A všichni lidi řeknou, ne, to ne, to bychom si nepřáli. A pak všichni chodí smutně, bečej, že jo. On mi odešel. A je to zvláštní jaksi rozpor, který v sobě máme, protože málo kdo z nás si asi přeje, aby po jeho smrti ta rodina fakt truchlila a byla úplně zničená. To asi ne, to si nepřejeme. Ale jsme jako zvyklí brát to jako smutně, trošku potom truchlit. Smát se na pohřbu se moc nehodí, že jo, to většinou není. Ale
Hlavně, že my to odbýváme, že jo? No. Prostě rychle, někteří už to chtějí bez žádné obřadu, rychle se ho zbavit a pryč a pak honem taky do hospody je to na drahý, panáka. Je to drahý, je to drahý. Je to drahý samozřejmě. A už jenom v té Latinské Americe, nejenom u těch Indiánů, tam celou noc leží ta rakev v kostele nebo v kapli otevřená a tam přichází všichni ty kamarádi a přátelé a celou noc si vyprávějí, co s ním prožili za legraci a za psinu a tiše promlouvají a celou noc se s ním také loučí. Ty Indiáni to dělají týden. Týden to dělají tak, že vlastně jsou ty pohřební tance, pohřební hudba, těch obrovských fléten, že jo, tam jsou koncerty, že jo, probíhají ti hudebníci a očišťují prostor hudbou, tam jsou zápasy. A vlastně ten pohřeb je taková veřejná prezentace mladíků a dívek na veřejnosti, kdy se vlastně ukazují při tom tanci, jak jsou dovední, při tom zápasu, jak jsou silní, při té hudbě, jak jsou vynikající hudebníci, protože hudba je tam strašně důležitá součást jako schopností těch mladíků. A tam si vlastně mají ty první ostruhy a vyhledávají si taky i ženy, že jo, která by se mu hodila a která by byla hodná a hezká. A týden se tedy loučí a tančí a je to v obrovské pohodě a klidu. A já jsem byl na pohřbu šamana Takumi a přijel jsem tam na poslední chvíli. Byl to taky takový menší zázrak. Mám dojem, že on si mě přivolal pomocí dvou masek, které mi věnovala před 26 lety a já jsem vůbec nepochopil tyhle ty věci. My nechápeme, že jo. Leželi mi tam na půdě a pak, když jsem tam chtěl jet, tak to bylo strašně komplikované, brazilská vláda mi to neumožnila, já jsem se na všechno vykašel, jel jsem tam na blind a postupně se všechno řešilo a všechno prostě bylo v pohodě a Arita na mě čekala, říká, podívej se, za týden se loučíme s Takuma. Já se říkám, no to já jsem přijel akorát, abych se s tím důstojně rozloučil. Takže usmívají se štěstím, že žijí i že umírají. Dokonce Indián řekne, dnes je přeci krásný den, abych zemřel. Mm-hmm. Jo, je to nádherný. A teď si představte, já bych prosil ten obraz, malinkou věc, kdy, jasně, já... Kdy jako je tam spousta v rámci toho týdenního pohřbu spousta různých rituálů, který já jsem ani neznal, netuším ani přesně, jak fungují nebo k čemu jsou, ale ten můj náčelník Aritana, ten všechny tyhle ty obřady a rity pečlivě ved. Mimochodem jsem byl přijat jako Kamajura, protože to bylo ve vesnici Kamajura a přijeli tam sousedních 10 dalších kmenů, tam jí bylo několik tisíc Indiánů, ale ty nežili v té vesnici, ty žili jako takzvaně nepřátelské kmeny, takzvaně, jenom v lesích kolem. A teďko jsem netušil, co se vůbec bude dít a nejen jeden večer se rozhořely velké ohně a oni pořád polonazí se mírně tam ohřívali, třásli se zimou a přicházely tedy plačky a dary těm duším na cestu do zásvětí. A najednou prostě jsem slyšel, jak ty Indiáni, takzvaně nepřátelští Indiáni, přepadají tu vesnici naši. Symbolicky teda samozřejmě máš přepadají. Obraz. A jedeme, zasneme a jedeme, nebo ještě ne, a vidíte tam jedeme. A teďko najednou tam přiběhli, vážení přátelé, a najednou oni začali krást oheň. Vážení přátelé, to je archetypální činnost. To se přesouváme několik tisíc let nazpátek a oni održují tuto kontinuitu to kradení ohně, který je vlastně ve všech mýtech kultur celého světa. Čili oni se neustále vrací k tomu a zakončují celý tento obřad
návratem tisíc let zpátky. Čili to jsem poprvé viděl, vážení přátelé, archetypální činnost online. A 4, třeba 5 tisíc let zpátek. Není to nádhera? A to je, vážení přátelé, to je kontinuita, udržování jak minulosti, tak i té budoucnosti. A proto milujte se a množte se. Děkuji, přátelé. Děkuji. Netleskáte nám, ale tleskáte přirozeným vztahům a přirozeným amazonským indiánům. Správně byste ovšem měli se tleskat do nahých kolen. A tady to milujte se a množte se. To je taky zajímavá věta, protože to, co je nám nejvíc utajeno v takzvané škole, je, že procházíme úrovněma vědomí. A že se učíme některé věty a některá slova chápat dál a dál. Že nekončí naše chápání té věty tím, že se jí nějak naučíme. A třeba věta milujte se a množte se může být chápána tak, že lidé se mají tedy pomilovat a mít děti. Ale existuje ještě jiný výklad, mnoho výkladů této věty, a jeden z těch výkladů je to milujte se a množte se, že znamená milujte sebe sama, tím se poznávejte a tím rozmnožujte svoje schopnosti, svoje vnitřní prostory. Množte se. Stávejte se dalším a dalším a dalším a dalším a dalším, tak jako procházejí oni přes tu ayahuasku, postupně poznávají ty jednotlivé prostory, geometrickou, minerální říši, živočišnou říši, říši hvězd, tak stejně tak my hledáme v sobě tyhle ty prostory. A to je to, co vlastně, k čemu nejsme většinou od mládí vedeni. A pokud nemáme štěstí na nějakého dědu takového, který nás sešvihá těma kopřivama nebo popíchá tím trním, tak vlastně tak si myslíme, že něco se dozvědět znamená se naučit nějaké věty, nějaké slova a ty tak jako opakovat a tím to jako umíme. A pak jsme právě velmi překvapeni, když třeba známe tu známou větu, uslyšíme v úplně jiném výkladu, v úplně jiném modu, v úplně jiném pojetí. A ten indiánský přístup toho šamana je v tom, že on neustále posouvá a posouvá dál a dál tu hranici jako sebe sama, každýho, až dochází teda do toho poznání smrti. A proto mě tehdy překvapilo, když jsme se takhle povídali s Mislavem, a on říkal, indiáni nejsou zvědaví. A já říkám, jak to? Že zvědavost to je taková naše mantra. Zvědavost, to je to, ten člověk musí být zvědavý a ptát se a zkoumat a to. A on říkal, no oni nejsou zvědaví, protože vědí, že se všechno dovědí včas. Že všechno, co se mají dozvědět, se prostě dozvědí. Tím pádem nepospíchají, oni to nechtějí dřív. Protože proč? Nespěchají. Nespěchají, to je ta záhada. Nespěchají. A my to nechápeme. Že naše mantra je vědět to dřív. To znamená, že potom ve škole nebohé děti čtou nesrozumitelné texty a učitel klade otázku, co tím básník myslel, děti, co myslel básník tou básní. A ptáte se někoho, kdo ve své úrovni vědomí nemůže vůbec rozumět úrovni vědomí toho výkladu a je to vlastně k ničemu. Je to proto, že tu báseň by to dítě muselo složit samo. To by musela být báseň toho dítěte nebo jeho obrázek a nad tím by ten šaman mu říkal, vidíš, a tady to, co jsi namaloval a tak dále. A ukazoval by mu ty souvislosti, které sahají někam dál. To jsi ty. To jsi ty. To jsi ty. To jsi ty. Podívej se. A to je prostě úplně jiný přístup. Vážení přátelé, já bych byl rád, kdyby jste se pokusili pochopit, kdo jste, odkud jste přišli a kam kráčíte, pak k tomu několik indiánských zkoušek duchovních a fyzických, trny. A fyzických a budete se cítit bezpečně, silně, zdravě a šťastně jako my amazonští indiáni. To vám říkám.
Hau. Tak. Nevím, jak jsme na tom s časem, jestli je ještě čas na nějakou otázku. Prosím. Má někdo dotaz na Atapanu? Atapana. Na tebe, je? Prosím tě. Ty. Na mě? Já nic nevím. No, ne, nikdo nic, ne. Indián ví, že nic neví, pozor, to je taky strašně důležitý. Sokrates to byl Indián. Jakoby, no. Jako, čím více ptáte, jako, jestli umí to, on řekne, já nic neumím. On nemá tu chuť jako... Certifikáty, jo, práce, diplomy, vizitka? Práce, že jo, jo, tituly, že jo, ne. On je... součástí té přírody, někde to zemíčko. Já jsem jedinej v Evropě absolvent tohohle amerického kurzu totiž. To jsem přesně zažil na jedné situaci, víte. To tam říkal nějaký člověk úplně vážně. Že je jedinej ve střední Evropě, kdo má tuhle tu certifikaci teda. Od severoamerických indiánů. Jo. No, jo. To. Ten Takuma, víte, na jehož pohřbu se Mislav ocitl, to je tak magická situace proto, protože Takuma byl zcela zvláštní šaman a byl zvláštní tím, že vyučil sebe sama. Neměl učitele. Vyučil sebe sama a on chtěl své vědění předat Mnislavovi před mnoha lety, když se tam objevil Mnislav. Jenže já to nevěděl, samozřejmě. Chtěl ho vzít do učení, tenhle ten Takuma. Mnislav to odmítl, protože by to znamenalo úplnou změnu života, absolutní. No, nejde dělat to jako u nás o víkendu nebo tak, že? Dálkově. Nebo dálkově. Dálkově šamaním. Externě šamaním, že jo? Externě šamaním. Dělám to takhle na tom webu, jak se tomu říká dneska? Webinář. Online. Nebo webinář. Dělám online. Online webinář. Online, jako, jo. Takže to prostě tehdy odmít. A po těch letech záhadných, kdy měl s ním takový zážitky, že třeba v hotelu jen tak z ničeho nic zapnul televizi. Ne, to bylo, to běžel mráz po zádech. To byl můj snad největší takový prozřetí, já nevím, jak bych to vůbec nazval, neuvěřit. Já jsem, když jsem se vrátil tenkrát z Brazílie v 89., tak po revoluci samozřejmě nikdo nechtěl moje přednášky o indiánech ani knížku, nic, tak jsem prostě 5 let jsem o ničem nezmínil. A pak jsem měl jednou v Ostravě přednášku a tam jsem se rozhovořil o Takumovi, že jo, jak, co všechno a jak on třeba čistí prostor, což on ho nečistí třeba vykuřováním, jako ostatní to tam dělají v Jižní Americe tabákem, ale horkem, vedrem, že jo, tam je obrovskou takový řežavý jako ohniště a rozpálený, tam to žhnulo. A když tak, kde to přednáším, tak oni říkají, no, to dělají severoameričtí indiáni a jak se to dozvěděl? To asi tam jel na služební cestu, že do Severní Ameriky na nějaké školení, že tam se to naučil. Ano, určitě. Určitě. No, všechno, na všechno přišel sám. A tak jsem se o něm rozhovořil a přijdu na hotel. Byla televize normální, taková česká. Tam bylo pár puntíků a já jsem jeden puntík zmáčknul úplně bezmyšlenkovně, stejně se neviděl, co to udělá. A najednou si představte, v Ostravě na té obrazovce se mi objevil Takuma. A taky na mě vejral a mluvil a mě šel mráz po zádech a úplně jsem byl v jakémsi tranzu, protože já jsem si ho vyvolal. A chytil jsem nějaký kanál brazilský o Takumovi, že jo? Ale jak se to mohl dostat do Ostravy, to prostě nechápu. Ale to se stalo. A kdybych to nezažil, tak bych tomu nevěřil. A najednou tady došlo k nějakému propojení. A vždycky, když to říkal, tak mi jde mráz po zádech. Jo? To je jako prozření někam, aniž bych viděl kam. Dobře, přátelé, já si myslím, že... Ty jsi na všechny otázky už odpověděl. Že jsem už odpověděl dopředu. Neptáte se, jako se neptají indiáni, všichni už víte, všechno víte. A takže... Včas se to všechno dozvíte. Včas se všechno dozvíte. Ten okamžik smrti přijde. To je samozřejmě. Jak ještě řekni nakonec úplně, jak umírá indián? Jak on to udělá?
Ty jsi mi to nedávno tak odpovídal. Jo. No, že odejde stranou. Jo, jasně, jasně. Že on to cítí. On odejde prostě do deprivace někam stranou a prostě odejde, zemře, zmizí. Ne všichni samozřejmě, protože to je silný umění, že jo, samozřejmě. Ale takhle zrada z nich prostě už jako vykonal všechno, co měl vykonat a další pobyt nemá cenu. Takhle děda mý ženy, 93,5 roku, na podzim řekl, už mě to nebaví, už mě pořád nějak bolej ty prsty. A v zimě 3 mrtvice, on byl velmi silný, velmi zvláštní, že se pořád vracel, ale 3 mrtvice a na jaře už nevstal z té postele. Zalez do postele na podzim, přezimoval v posteli, na jaře umřel a byla to nádhera. Umřel děda, odešel silně a umřel doma a moje žena se svojí tetou, s jeho dcerou, ho šla umejit. Jo, teta volala, říkala, Iveto, přijeď, umejeme dědu. A Iveta říkala, to ti bylo tak zvláštní, jak jsme toho dědu zvedli, tak on byl ještě teplej na těch zádech, jak byl v té posteli. Děda už takhle odešel. Elegantně. Doma, v kruhu rodiny. Ano, v kruhu rodinném. Takže já si myslím, že to už je další takové optimistické ukončení našeho ano. setkání. Takže vidím, že vás to potěšilo, to jsme rádi z naší strany. Oba dva jsme spokojeni s vámi. Takže mějte se hezky. Tak jo, děkujeme. Dobrou noc. Mějte se hezky.